Tak zdravím všechny posluchače, zdravím všechny klienty a taky neklienty společnosti Purple Trading. Vítám vás u dnešního webináře, který je velice oblíbený pravidelný úterní webinář zaměřený na téma aktuální příležitosti na trzích s Jardou Tupým. Takže vítám tady taky kolegu Jaroslava Tupého. Zdravím tě, Jardo. Zdravím a taky tě zdravím, Milane, a zároveň zdravím všechny klienty. Tak, super. Na začátku vás poprosím, napište nám tady do toho pole chatu, jestli je všechno v pořádku, jestli vidíte, slyšíte. A pokud budeme mít nějaké potvrzení, tak se pak do toho budeme moc pustit. Super, moc děkuji, máme tady spoustu odpovědí, vidím, že dneska je účast hojná, tak to mě velice těší, mě i kolegu, že i v těchto teplých letních dnech jste si udělali čas na nějaké příležitosti a podívat se spolu na to, co se právě děje aktuálně na těch trzích. Takže já teda ještě jednou všechny vítám, věřím, že si užijeme spolu výbornou přibližně hodinku, podíváme se na to, co zajímavého se dělo, zejména minulý týden, případně co můžeme čekat a na co se podívat v průběhu tohoto týdne, kde by možná mohlo být něco zajímavého. A já to nebudu dlouze zdržovat, předám teda slovo kolegovi Jardovi, já ti tady, Jardo, ještě hodím nějaké ty grafy k tomu a můžeme se do toho pustit. Super, takže ještě jednou všechny vítám. Já jsem byl minulý týden na dovolené, takže teď si nejsem jistý, jestli tadyhle ten pořad vlastně úterní byl minulý týden, a pokud ne, tak vlastně víceméně shrnu ty události za posledních 14 dní, co se odehrálo. Asi jsme si zvykli, že víceméně ta situace na trzích byla pořád velmi dobrá v těch minulých 14 dnech, nebo vlastně celé to minulé období, protože víceméně ty trhy byly stále hnané tou vysokou valuací akciových titulů, relativně dobrými výsledky, které přicházely v rámci fundamentálních zpráv, také rovněž zprávy ohledně jaksi pokračování očkování koronaviru, případně uklidňující se té situace, což už není úplně pravda teďkon. Ale víceméně ty trhy si, a především taky teda tou silnou podporou té americké centrální banky, která jaksi má neskutečnou podporu z hlediska fiskální politiky a měnové politiky, stále vlastně cpe do trhu další a další peníze, takže ty trhy si na to zvykly a víceméně dá se říct, že i pokud by náhodou tehdy vlastně nebo v tomto minulém období přišla nějaká špatná zpráva, tak trhy si ji zvykly vykládat jako zprávu dobrou, což bylo velmi zajímavé a viděli jsme to mnohokrát, protože objevovaly se tam různé poklesy, ty trhy si nedržely ty svý all time highs stále, ale víceméně byly tam lehké korekce, ale vždycky ty korekce sloužily k tomu, že tam platilo to pravidlo buy the dip, to znamená, ty korekce byly rychle skoupeny a víceméně my, pokud jaksi jsme byli přítomni tady té situaci, tak vždycky jsme doporučovali spíš tlačit na ten nákup a vždycky se to vyplatilo. Takže to byla ta situace v těch minulých týdnech a teď ale vlastně koncem minulého týdne už se ta situace trošičku rozčeřila. Víceméně začalo se potvrzovat takové ty lehce jestřábí zprávy, které víceméně někteří členové amerického Fedu jaksi publikovali, byli členové v Fedu Kaplan nebo Bullard, kteří už zhruba před 14 dny přiznali, že v tom minulém zasedání Fedu v tom grafu dot chart, kde jsou vlastně jaksi znázorněny tečkama, kde očekávají jednotlivé členové Fedu ty úrokové sazby v té budoucí době, tak oni přiznali, že ta tečka v tom zvýšeném, jaksi té zvýšené oblasti už těch zvýšených úrokových sazeb je jejich, což se samozřejmě tehdy také setkalo s tím, že ty trhy rázem poklesly, ale James Powell vždycky, jak si tadyhle tu situaci mírnil, vždycky se snažil být spíše holubičí a stále tvrdil, že víceméně ať už třeba zvýšená inflace, se kterou se stále potýkáme,
případně další faktory, stále ještě nevedou k tomu, že by měl Fed začít zvyšovat ty úrokové sazby. Minulý týden ale vlastně mělo zasedání non-farm payroll, což vlastně je stav zaměstnanosti, je to vlastně jeden z nejdůležitějších údajů v rámci fundamentálních zpráv a také jeden vlastně z nejdůležitějších hledisek, na které kouká americká centrální banka mimo inflaci nebo úroveň úrokových sazeb. A tam skutečně už ty očekávání byly velmi zajímavá. Víceméně ty odhady byly už poměrně vysoké. Spočívalo to také v tom, že ty odhady jaksi z počtu zaměstnanosti, protože vlastně blíží se ta doba vlastně začátek září a začátkem září, konkrétně 6. září, vlastně měl být konec těch státních podpor pro nezaměstnané, které byly skutečně také v enormní výši a víceméně způsobily to, že vlastně řada zaměstnaných se vzdala té práce, víceméně vstoupila do toho stavu nezaměstnanosti a dostávali podporu a ta podpora byla skutečně vysoká. V Americe dostávají standardně zhruba asi $360 týdně a plus k tomu ještě vlastně byly z hlediska teda americké vlády, dostávali dalších $400 jako podporu v nezaměstnanosti plus ještě jednotlivé dávky, což bylo těch $1,400 na každou osobu. Tadyhle ty dávky měly skončit toho 6. září, nicméně proto se také očekávalo, že vlastně ten stav zaměstnanosti se zhruba tadyhle v té době bude postupně zlepšovat, ale jak už bylo zveřejněno, tak tadyhle to nebylo ve všech amerických státech, především v těch státech, kde jsou demokraté nebo ty demokratické státy, tam stále ještě tadyhle ty podpory držely, ale republikáni už víceméně ty republikánské státy tadyhle tu podporu ukončili dříve. Takže bylo hodně zajímavé a to očekávání bylo hodně vysoké. Nakonec, co k čemu došlo, tak skutečně teda to vyhlášení bylo jaksi mimo očekávání. Očekávalo se zhruba 900 tisíc nově vytvořených pracovních míst. Ta předchozí byla hodnota 850 tisíc, to je ta červnová, ta byla dokonce revidována na 938 tisíc a to vyhlášení těch nový počet míst bylo 943 tisíc. Takže oba dva tadyhle ty data, jak za červen, tak za červenec byla velmi dobrá a jak tvrdí někteří členové amerického Fedu, tak pokud by ve dvou následujících zasedání, nepočítal se teda ten červnový, jenom ten červencový plus ten zářijový, by měla být takhle dobrá, to znamená, ty hodnoty by měly dosahovat zhruba k milionu, tak v tom případě už by měl Fed začít opatrně jaksi uvažovat o zpřísňování té měnové politiky. Nikde se tam nemluví o tom, že by se rovnou zvyšovaly úrokové sazby, to by bylo asi příliš dramatické pro akciové trhy a ty by se rázem propadly, takže vždycky se mluví o tom, že by se mělo jaksi o tom začít uvažovat a podobně. Tadyhle v důsledku tadyhle toho, že ty data byly opravdu takhle dobrá, tak se skutečně objevily hlasy, že by se možná mohlo začít zpřísňovat dokonce dříve. A podle některých analytiků dokonce už ty první náznaky zpřísňování možná padnou na zasedání na sympoziu v Jackson Hole, které proběhne 26. až 28. srpna. A tam právě by Jerome Powell mohl dát nějakou informaci o tom, že se omezí nákup dluhopisů. Nebudou se ještě určitě zvyšovat úrokové sazby. Nicméně samozřejmě je jisté, že na tom zářijovém zasedání už se větší část členů amerického Fedu přikloní k tomu, že by, řekněme, to zvyšování úrokových sazeb mohlo být třeba už někdy koncem roku nebo v průběhu roku 2022. Takže tadyhle to je zpráva, která samozřejmě ty trhy trošičku rozčeřila. Už to není takové to, řekl bych, bezbřehé očekávání té podpory a je vidět, že ty trhy skutečně začínají jaksi zapracovávat do té své ceny
do té své ceny to očekávání zvýšení úrokových sazeb, což samozřejmě bude mít vliv především na ten akciový trh, na ty indexy, které už nebudou mít takovou podporu té fiskální politiky a mohli by si tam udělat nějakou korekci, která tentokrát už by nebyla čistě technická, ale byla by právě založená na tady těch fundamentálních zprávách, to znamená, dalo by se předpokládat, že to bude mít nějaký střednědobý až dlouhodobější výhled v nějakém třeba možná i poklesu. Jo? Nechci to tvrdit úplně jistě, ale předpokládám, že tadyhle to by mohlo mít takovýhle vliv. Docela zajímavé bylo, že v reakci samozřejmě na to vyhlášení amerického Fedu na to reagovaly i ostatní aktiva. Pokud se podíváme například na dolar, můžeš mi ho tam dát, nebo jestli tam je americký dolar, tak americký dolar prakticky začal posilovat a posiluje prakticky na všech svých aktivech, na všech měnových párech. Pokud se podíváme na eurodolar, tak ten se vlastně, dolar posiluje vlastně od toho pátku, pondělí, úterý, dnes vlastně posiloval, aktuálně se pohybuje na hladině zhruba 1,1719. A ten výhled na posilování je tam stále, protože právě proto, že jaksi to nebezpečí, nebo to jaksi ten fakt toho zvyšování úrokových sazeb nebo zpřísňování toho měnové politiky, omezování toho kvantitativního uvolňování je už relativně blízko, tak dolar na to samozřejmě bude reagovat a ten předpoklad je, že skutečně by ten jeho pokles mohl být ještě výrazně hlubší. Čeho jsme se ale dočkali ještě mimo dolaru, tak, a to bylo hodně překvapivé, tak to byla reakce na drahých kovech. A tam ta reakce je hodně zajímavá, to skutečně, a byla velmi dramatická, nutno říct, v rámci toho poklesu, nebo v rámci vyhlášení toho non-farm payrolls, tak zlato reagovalo dramaticky už v pátek, ale pokračovalo v tom svém poklesu i v pondělí. A je vidět, že celkem odepsalo zhruba v tom největším jaksi výkyvu, odepsalo zhruba okolo 7%, teď se trošičku jakoby vrací samozřejmě zpátky, ale ta reakce jeho byla hodně dramatická. Možná dokonce, že byla jakoby silnější, než by se dalo očekávat. Stejně vlastně reagovalo i stříbro. Tam ten pokles byl dokonce dramatičtější. Říkám to taky hlavně kvůli Milanovi, protože Milan je znám svítí tím, že jak se je známý obchodník se stříbrem, takže a dokonce měl řadu live tradingů na stříbře, takže které můžete sledovat ty naše pondělky, kdy provádíme ten náš live trading. Takže stříbro reagovalo, tak já nevím, jak si na to Milan dopad, jestli jsi to očekával, nebo jestli náhodou se nějak nesves. Jo, jasně, děkuji vlastně. Ještě jenom doplním k tomu, co říkal tady kolega Arda Tupí k tomu zasedání v tom Jackson Hole, jak se vlastně zmiňoval, že bude nějakého 26. až 28. srpna. To je vlastně takové sympozium, kde vlastně Fed v minulosti už vícekrát oznamoval nějakou výraznější změnu nastavení měnové politiky, takže nebylo by to poprvé, pokud vlastně i teď dlouhodobě jsme měli tu měnovou politiku velice uvolněnou, pokud by teďko naznačil, že se chystá nějaký utahování. Asi souhlasím s tím, co jsi zmiňoval ty, že by se nemělo jednat hned o nějaký divoký zvyšování úrokových sazeb, ale jenom takhle spíš na okraji doplním, že opravdu v minulosti už mnohokrát právě na tomhle tom sympóziu docházelo k nějakým významnějším změnám v té měnové politice, takže můžeme to opravdu s velkým zájmem sledovat. Jinak, co se týče toho poklesu na drahých kovech, tak jak vlastně říkal kolega Jarda, tady vlastně já jsem se snažil ukazovat, tady máme vlastně čtvrteční propad u zlata, tak teď konkrétně se díváme na graf stříbra, který byl tak trochu pochopitelný, jo, ten NFPD podvyšel opravdu velice dobře, dokonce i revize za to poslední období byla taky kladná, takže celkově souhrn byl velice pozitivní pro americký dolar, zároveň tam bylo vlastně zveřejněna míra nezaměstnanosti, která byla taky lepší, než bylo očekávání trhu, takže taková série opravdu pozitivních dat, která způsobila posílení amerického dolaru jako měny, bylo to krásně vidět na všech dolarových měnových párech a opravdu i to zlato stříbro jsme tady viděli opravdu výraznou reakci, která si myslím, že v ten pátek šlo i nějakým způsobem očekávat. Pak je teda druhá věc, a to je vlastně tahle ta svíčka, která se vytvořila z neděle,
na pondělí, kdy k tomu velkému propadu, jak u stříbra, tak u zlata, došlo někdy v nočních hodinách mezi druhou a třetí hodinou. A to já se teda přiznám, že se tomu stříbru snažím věnovat velice aktivně, ale zatím jsem úplně nevypátral, co by to úplně způsobilo a jestli tam opravdu šlo o hru nějakých větších hráčů. Mnohokrát se tvrdí, že zejména trh stříbra je hodně manipulovaný a v podstatě ten čas tomu hodně napovídá. Jo, když to řeknu tak zjednodušeně, kdyby jsem chtěl s tím trhem něco udělat, tak si vyberu asi nějakou takovou hodinu noční, kdy tam ta volatilita je malá, kdy vlastně je možné s tím trhem možná lépe pohnout, aktivovat stop lossy nějakých hráčů a prostě způsobit nějaký větší propad. Ale já zůstávám i přes to všechno ještě na závěr nadále zatím optimista na zlato stříbro, věřím po takhle velkým pádu i po ty svíci, které se tady vytvořila, kdy jsme vlastně v podstatě, pokud to dám na hodinový graf, tak je vidět, že ten propad, jo, který byl za jednu hodinu, jsme za další 2 až 3 hodiny umazali skoro 80% toho propadu, jak u stříbra, tak u zlata. Takže jo, pak jsme samozřejmě celý den konsolidovali, protože ten trh se vyčerpal, jo, nikdo nevěděl, co se tam stalo, jak na to reagovat, ale tenhle ten rychlý návrat je pro mě poměrně pozitivní signál dál a já jsem pořád ještě poměrně optimista, takže uvidíme, co se bude dít dál, ale věřím, že kdo by chtěl případně budovat i nějaký pozice dlouhodoběji, tak i tohle může být jedna ze zajímavých úrovní na těch drahých kovech. Případně. Určitě, určitě. No já teda nejsem takový optimista, jako seš ty, teda bych řekl pravdu. A už teda jenom z toho, že to vychází z historie a upřímně řečeno, zlato jako vždycky bylo a nebo je a bude vždycky takovým prvním aktivem, které vlastně signalizuje, jak si tu budoucí změny v té měnové politice. Jo, stalo se to už například v roce 2013, jo, kdy to zlato taky reagovalo na ty úpravy, ale to zlato reaguje, ale reaguje relativně hodně předem, takže není vůbec žádný div, když to zlato třeba prostě signalizuje už ty změny třeba půl roku dopředu, 6 měsíců dopředu. A zdá se dokonce, že tadyhle ten stav, ke kterému právě teďkon došlo, takže by to mohl být takový ten první signál vlastně toho, té budoucí změnové politiky nebo změny té měnové politiky, ke které určitě dojde samozřejmě, protože inflace už teďkon v současné době se očekává, že bude částečně nižší, stále jsme ji měli teda velmi vysokou, ale už teďkon ta meziroční inflace už se očekává, že by měla začít klesat a meziměsíčně stále ještě relativně vysoká, ale tak, aby jsme se dostali třeba na ty zmíněný 2%, kde vlastně jakoby mají cíl, jak teda Evropská centrální banka, tak americký Fed mají vlastně jaksi rozšířené to inflační pásmo, nicméně ta hladina 2% je taková jakoby pro ně cílová, a ještě jsme pořád relativně hodně daleko a určitě tadyhle tím tempem se tam budeme dostávat trochu déle, než se očekávalo. No a nicméně je vidět, že prostě zlato reagovalo na tu zlepšující se situaci na trhu práce, rovněž na posilující dolar a taktéž vlastně napovídají tomu i výnosy z amerických dluhopisů. Když se podíváme na tu hladinu, kterou jsme ještě nedávno před nějakými 2 měsíci měli na hladině 1,75 výnos z amerických desetiletých dluhopisů, tak to bylo pro ty trhy hodně nepříjemné, tadyhle ta situace. Jo, pak se ta situace uklidnila, zdálo se, že hladina 1,6, 1,50 a podobně, že už je pro ty trhy akceptovatelná, ty trhy se dokázaly vrátit na ty své all-time high, no ale nyní dochází k tomu, že ty výnosy máme extrémně nízko, měli jsme dokonce před vyhlášením non-farm payroll, jsme byli někde na hladině 1,17 v tom týdnu před vyhlášením, nebo okolo 1,2, takže to už byly opravdu extrémně nízké výnosy. A nyní teda v souvislosti s těmi lepšícími se daty z trhu práce a posilujícím dolarem ty výnosy stouply, ale stouply na zhruba na hladinu 1,3, já tam teďko nevidím, kolik je aktuální hladina, 1,347. Je ano, vidět, že už to skutečně stoupá teďko ta hladina, ovšem zdaleka nestoupá tolik, kolik bychom očekávali, že bude souviset právě s tím silným dolarem a s takhle slabým zlatem. Takže já bych tady v tom případě očekával, že ty výnosy by měly ještě stoupnout z hůru a obecně, co se očekává u zlata,
Takže pokud skutečně bude takhle docházet a budou se množit ty zprávy a budou se další a další členové amerického Fedu přidávat na tu stranu zvyšování úrokových sazeb nebo zpřísňování měnové politiky, tak tam jsou prognózy, že zlato by se mohlo dostat až na hladinu 1500 dolarů za trojskou unci, což už je teda poměrně hodně. Aktuální cena zlata máme teďko, jestli se můžeme podívat. Ano, máme to tady před sebou. Máme 1731. No. Vidíte, že opravdu tak dochází tam samozřejmě k částečné korekci teď. Vždycky po nějakých takovýchhle propadech je jasný, že prostě ten trh si musí udělat tu korekci. Ale řekl bych, že ten směr dolů je tam hodně, hodně pravděpodobný. Samozřejmě 6 měsíců je dlouhá doba. Určitě americký Fed nebude zvyšovat v tomto roce úrokové sazby, když nikdo neví, se samozřejmě může stát taky, pokud by ty data byly nějak extrémně dobrá a zdá se zatím, že jsou, tak by mohl nám připravit nějaké překvapení, které by skutečně s těmi trhy hodně zahýbalo. Ale to si myslím, že se asi nestane, že spíš to zvyšování můžeme očekávat až někdy v tom roce 2022. Ale to za to prostě na to bude reagovat a samozřejmě bude podle mě klesat, protože pokud se inflace bude uklidňovat a nebude se držet na těch vysokých hodnotách, tak tady nebude nic, co by to zlato tlačilo výše. Mm-hmm. Takže určitě Tady no, ještě možná zmením, doplním, že vlastně i u zlata, i u stříbra, když jsme čelili velkému propadu, je krásně vidět, jo, že prostě ta technická analýza, jak úžasně zafungovala a v podstatě tady máme graf zlata, denní timeframe po obrovském propadu se zastavilo na v podstatě krásný SR zóně ten propad, jo, úplně stejně, pokud se podíváme na graf stříbra, který jsem tady teď hodil, podíváme se na denní timeframe, tak taky. Velice, velice podobně, pokud si tady nakreslíme nějakou jakoby zónu, nějakou SR zónu, jo, tak někde v těchto oblastech, já to teda kreslím jako nějakou linku, je to samozřejmě nějaká zóna, tady máme jedno zuštění, druhý odraz s krásným pinbarem tady v těchto momentě a tady po třetí. Takže je vidět, že asi i vnímám to, že u drahých kovů zlata, stříbra tahle ta úroveň je poměrně zásadně důležitá a vlastně i pro ty, kteří neobchodují úplně intradenně, jako obchodují většinou já a tady taky kolega Jarda, ale i pro ty hráče, kteří obchodují spíš pozičně, jo, tohle mohlo být zajímavou příležitostí, pokud tam někdo dává čekající pokyny na nějaký zajímavý SR zóny a tak věřím, že i tady jo, ten rychlý návrat byl způsobený právě aktivací velkého množství čekajících pokynů. Myslím tím jako buy limitu, jo, které ten trh vyhnali výrazně nebo poměrně zpátky nahoru. No a určitě, tak je to určitě zajímavé, každopádně je vidět, že prostě musíme zvládat jaksi všechny disciplíny v tradingu, nejen fundamentální zprávy, ale i tu technickou analýzu, protože o tom se tady bavíme v rámci live tradingu vždycky, že pivoty, které vždycky byly naprosto zanedbávané a v zásadě je nikdo nebral úplně vážně, tak to je jedna z věcí, které stoprocentně fungují, prostě ty SR zóny, prostě to jsou právě v oblasti, kde ty trhy se nám určitě staví nebo nějakým způsobem na to reagují, tak vidět, že tady máme krásný příklad toho, že i při takhle dramatickém pohybu se ten trh prostě od té SR zóny odrazil a nějakým způsobem se nám vrátil zpátky. I když říkám, ten budoucí vývoj, potom už ten střednědobý, dlouhodobý, už právě může záviset na tom stavu ekonomiky a jakým způsobem ta ekonomika dál bude pokračovat. Takže to bylo zlato, nebo respektive všechny komodity, asi se můžeme zmínit rovnou i o ropě, která vlastně stejně tak vlastně reagovala podobně jako zlato, reagovala hlavně na ten posilující dolar. Aktuální cena na VTI ropě, to je Western Texas Intermediate, nějakých 71, jestli to vidím dobře, je to tam? Ano. Tak. Ano, já tady mám teda graf graf Brentu, takže když se podíváme na tu VTI ropu, tak je to 68,50. Jo, tak je to právě, jsem si říkal, že to mělo být nějaký těch, protože v pátek, pondělí byla okolo 67. No. Takže je vidět, víceméně ta ropa ztratila taky poměrně hodně, od toho vyhlášení non-farm payrolls ztratila asi 4%,
a pokračovala vlastně v tom propadu, ale ona v tom propadu pokračovala už v tom minulém týdnu. Víceméně ta ropa ale spíše teda reagovala, ta samozřejmě reaguje taky na ekonomiku, pokud ty zprávy z ekonomiky jsou dobrý, tak to je samozřejmě příznivé pro ropu, protože tím pádem se očekává, že bude větší spotřeba ropy. Na druhou stranu ropa v té poslední době hodně reaguje právě na ten počet onemocnění z hlediska koronaviru, z hlediska pandemie a především onemocnění v těch státech, které jsou významnými odběrateli. Mohli jsme si všimnout, že jak vypuklo před, myslím, že měsícem dvěma v Indii, jak si nové velké ložisko, tak ropa na to reagovala velmi dramaticky, protože Indie je velmi, myslím, že to je třetí největší odběratel ropy. Takže právě na tady ty výkyvy z hlediska toho počtu onemocnění ropa reaguje poměrně hodně, hodně silně. Už to není jako dřív, dřív reagovala spíš na takové ty geopolitické záležitosti a útoky různých teroristických skupin. To bych řekl, že teď téměř jaksi úplně přechází, ale spíše reaguje právě na tady ten stav ohledně toho odběru, poptávky a nabídky. I když je pravda, že je potřeba sledovat ty zásoby ropy. Ty zase uvidíme, myslím, ve čtvrtek, že budou zveřejněny zásoby ropy. Ty minulé byly nižší, což samozřejmě jaksi podpoří cenu ropy, ale závisí to samozřejmě na tom celkovém stavu. Rovněž tak ta situace Irán versus USA, ta byla hodně diskutovaná, protože USA v důsledku sankcí pro Irán, které vlastně už vlastně platili před koronavirovou dobou, donutili Irán, že snížila tu svoji produkci zhruba ze 4 milionů barelů denně až na nějakých 300 tisíc barelů. A samozřejmě ta možnost, že ty sankce budou zrušeny z hlediska Bidenovy administrativy, která stále pořád ještě jedná s Iránem, to je jako zajímavý, že už někdy před zhruba 3-4 měsíci se očekávalo, že už to jednání bude u konce a stále ještě pořádně není, tak tam to samozřejmě by umožnilo Iránu opět navýšit tu svoji produkci. Takže to byl taky velmi, velmi jaksi zajímavý moment a byl to právě jeden z momentů, který hodně ovlivňoval trh a ovlivňoval především to jednání OPEC+, kde jsme se mohli vlastně dozvědět o tom, že tentokrát, jak jdou vždycky ruku v ruce Saudská Arábie se Spojenými arabskými emiráty, tak tentokrát dokonce vystoupili proti sobě právě proto, že Spojené arabské emiráty jaksi měli velké investice do té své infrastruktury na hlediska těžebních zařízení a předpokládali, že se jí podaří navýšit tu vlastní těžbu, no ale Saudové to nechtěli připustit, protože by to vytvářelo nějaký precedens a takže ta dokonce to mělo tenkrát za důsledek, že ty jednání se zastavily, ale nakonec teda došlo k dohodě. A víceméně platí ta základní dohoda, že od srpna se celková těžba navyšuje o 400 tisíc barelů. Takže a bude to pokračovat vlastně každý měsíc. Tak tadyhle to zatím platí a zatím se zdá, že to pokrývá tu spotřebu, ale je potřeba sledovat právě ten rozvoj pandemie, protože upřímně řečeno, prakticky ta britská varianta koronaviru prakticky úplně vymizela. Jak jsem teďkon sledoval, tak víceméně v těch zajištěných případech, které byly nalezeny, tak z 95% převládá ta mutace delta. A to ještě nemluvím o té mutaci delta plus, která se také začíná objevovat. Takže začíná rovněž stoupat a vidíme to například na datech z Ameriky, kde v pátek bylo, myslím, dokonce 250 tisíc, to mám někde tady, nově nakažených 250 tisíc osob, což je teda hodnota, která je srovnatelná téměř jaksi s tím vrcholem pandemie v Americe. V pondělí už to bylo trošku méně, bylo tam asi 160 tisíc, ale pořád je to strašně moc. Co je na tom zajímavé, tak ten počet nakažených je vysoký, nicméně ten počet úmrtí je velmi nízký. Tam je vidět, že funguje to očkování, nebo ta jaksi promořenost té obyvatelstva, nebo jak to říct jinak, protože už se zdá, že třeba mají vytvořené protilátky,
Takže byť nakonec jsou prokázání jako pozitivní, tak prostě ty dopady třeba na tu smrtnost už nejsou tak velké. I když například v České republice pořád nyní bojujeme s tím, že to reprodukční číslo není pod hodnotou 1, což se bere jako optimální, aby bylo co nejnižší. To znamená, že ten jeden nakažený je schopen nakazit co nejmenší počet, ale začíná se pohybovat přes jedničku, to znamená, že minimálně jednoho a kousek dalšího obyvatele je schopen nakazit, tak to takhle řekl. Skvělý. Já teda ještě jenom v rychlosti malinko přeruším kolegu, jestli samozřejmě máme tady opravdu velkou účast účastníků, budeme rádi i za nějaké dotazy, i klidně pište i v průběhu toho vysílání toho webináře, já se budu snažit to zachytit, pokud by bylo něco k tomu, co aktuálně řešíme ohledně i trhu, který jsme probrali, klidně pište, jsme rádi i za nějakou interakci s váma, ať je to takové živé, ať to nám i vám přinese co nejvíce. Jo, takže určitě vítáme dotazy, pokud budete mít chuť, klidně pište do chatu. Bezvadný. Já se ještě malinko vrátím k těm měnám. Jak jsme řekli, tak dolar posiluje na všech, prakticky na všech párech, jak na eurodolaru, tak na britské libře. Nás asi hodně zajímá především taky stav toho středoevropského regionu a především česká koruna. V tom minulém týdnu jsme vlastně měli zasedání České národní banky a skutečně došlo k tomu, co Česká národní banka avizovala, že tam vlastně schází ještě čtyři zasedání do konce tohoto roku. A Česká národní banka avizovala, že na všech těchto zasedáních se budou zvyšovat úrokové sazby. A skutečně na tom zasedání, které proběhlo teďkon po minulém týdnu, tak došlo ke zvýšení o 0,25 bazických bodů, teda 25 bazických bodů, to znamená 0,25%. Dokonce se uvažovalo, že by Česká národní banka mohla zvyšovat ty sazby až o půl procentního bodu. To samozřejmě už asi bylo možná trošku moc. Tam víceméně tu českou korunu taky tadyhle v tom případě podpořili komentáře toho viceguvernéra České národní banky Tomáše Nideckého, který v rozhovoru pro Bloomberg vlastně uvedl, že centrální banka by při té současné inflaci měla pokračovat v tom rychlém zvyšování úrokových sazeb a rovněž se vyjádřil, že podle něj ta vysoká inflace představuje daleko vyšší riziko než třeba nějaké jiné mutace koronaviru. Takže to samozřejmě té české koruně pomohlo. Česká koruna posiluje aktuálně vůči euru, se pohybuje na hladině 25,40. A vůči americkému dolaru, tam to není tak dramatické, tam je na hladině 21,60. Ta hladina vůči euru 25,40, to je asi to, že jsme na začátku roku asi předpovídali, že když ještě byla nad 26 poměrně dost, že ta hladina 25,50 je určitě dosažitelná, dokonce jsme mluvili o té hladině 25 rovných. A myslím si, že do konce roku je ta šance, že by se ta koruna tam mohla dostat. Při tom sledu toho zvyšování úrokových sazeb, jak Česká národní banka předpovídá a k čemu by mohlo dojít. Samozřejmě může se proti tomu postavit nějaké další vlivy, jako zhoršení ekonomiky v důsledku třeba nějakých případných lockdownů, i když si myslím, že k ničemu takovému už nedojde, ale už jenom samotný nárůst počtu těch nakažených má samozřejmě jakoby negativní vliv na ty ekonomické zprávy, takže to by třeba mohlo zastavit tadyhle to zvyšování, ale aktuálně se zdá, že Česká národní banka bude pokračovat a aktuálně jsme na té hladině, myslím, 0,75 bazických bodů, na 75 bazických bodů centrální úroková sazba a že nás ještě čeká trojí zvýšení do konce roku. Takže tadyhle to už si myslím, že by mohlo takhle pokračovat a je to hodně pravděpodobný a ta cena 25 korun za euro si myslím, že je hodně dosažitelná. Já se teda ještě na chvilku přeruším. Máme tady dotaz, na který hned zareaguji a taky v podstatě jsem tady ještě jako takhle sdílel pro vás to, co se teď děje v Purple Trading, zejména v tomto letním období. Máte tady napsáno v ikonce chatu, co teď aktuálně připravujeme, samozřejmě probíhají dál
pravidelně úterní webináře, probíhají dal pondělní live tradingy plus. Upustili jsme teď trošku, je tady dotaz na Štěpána na každodenní výhledy. Teď jsme v tom letním období trošku upustili od těch každodenních výhledů, od září bychom se chtěli k tomu zase pravidelně vrátit. To, co teď vlastně jsme připravili jako zajímavou takovou letní kampaň pro klienty, je ten e-book 5 strategií, kde vlastně už některé strategie proběhly, je tam napsaný úžasný e-book, kde vlastně každá strategie má jiného autora a je opravdu výrazně jiná. Jsou tam strategie takové, dejme tomu, poziční, takové prostě méně agresivní. Jsou tam i agresivnější scalpingové strategie, na to jsou navázané i nějaké vysílání. Pro naše zejména klienty jsou pak po vyžádání k dispozici, pokud vlastně jsem si toho dobře vědom, tak i nějaké záznamy z těch live tradingů a z těch vlastně vysílání, kde každý autor představuje tu svoji strategii. Takže určitě teď jsme trošku od těch každodenních výhledů upustili, ale máme jiný zajímavý program pro klienty, je na to i velice dobrá odezva, takže opravdu, kdo případně byste měl zájem, podívejte se na to, protože když si tady tyhle ty odkazy, ten e-book je k dispozici ke stažení, pak případně záznamy nebo nějaká větší podpora je směřována zejména teda našim klientům, ale je o to opravdu velký zájem. Takže takhle asi za mě k těm dotazům. Určitě, já speciálně asi vás pozvu na ten čtvrteční webinář, který bude v 17.30, kde právě tentokrát ho tam budu mít já, kde budu vlastně jaksi více teoreticky než na těch pondělních live tradingích mluvit o takové té ultra rychlé strategii skalpového obchodování na indexech, především na Nasdaqu a na DAXu. A budu ho taky jako výrazně více vysvětlovat, než je právě, protože v těch pondělních live tradingích na to není tolik času, tam prostě máme hodinu na obchodování a snažíme se něco zobchodovat a zatím to musím zaťukovat, že se to daří. Tím jsme vždycky za ten den dosáhli zhruba 0,5 až 1%. Takže to si myslím, že jako asi by pro vás bylo poměrně hodně zajímavé. Ty webináře nebo se Štěpánem budou zase pokračovat, nebo respektive tadyhle ten model bude ještě pokračovat, ale máme prázdniny stále ještě, takže samozřejmě, že ta odezva nebo ta jaksi přítomnost třeba není úplně taková, takže určitě se toho zase dočkáte potom začátkem září. Tak, super. Super. Tak teď nevím ještě, co nám ještě zbývá. Pokud máte nějaké dotazy, tak klidně je napište. Pokud by vás něco zajímalo, klidně se ptejte. Myslím si, že nám už tady víceméně toho moc nezbývá. Napadá ti ještě něco, co bychom měli probrat? Mně ještě napadá opravdu jako velice krově se možná podívat na ten Bitcoin, když tam opravdu to není něco, kam by primárně směřovala nějaká naše velká pozornost. Jasně. Ale no hlavně ještě proto taky, že si to pořád nedokážeme, abych tak řekl. Vždycky se radujeme, když Bitcoin nebo krypto reaguje na ekonomická data a posiluje, tak už si říkáme ano, tak už to jako začne se to chovat nějak normálně, ale teď je vidět, že se to normálně nechová. Ale je hodně zajímavý, že vlastně ten nárůst, teď aktuálně hodnota je, kolik já tam špatně vidím, jestli mi to můžeš říct 45? Jo, 45 240. 45 240, to maximum, myslím, bylo nějakých skoro tamhle asi, kolik to bylo? Jak když dám teďko, jako, nevím, když dám teďko denní graf, jestli se bavíme o nějakým takovým historickým maximum. Nemyslím historický maximum, tak to jsme samozřejmě daleko. I když ty prognózy, když jsme byli tady takhle vysoko, tak ty mluvili dokonce o 100 tisících dolarech, někdo dokonce o 400 tisících dolarech za Bitcoin, takže to, jaksi ta očekávání tam byla obrovská. Ano. Je to tak, jinak to nějaký maximum, asi který jsi teď měl na mysli, nějakých 46 730 přibližně. Jo, přesně tak. No. Tam je hodně zajímavý, že víceméně na tadyhle tu hodnotu se Bitcoin dostal vždycky zase po nějakých zprávách. Že jo? Měli jsme, tady známý tím byl Elon Musk, že jo? Který dokázal s těmi trhy docela zajímavě cvičit. Tentokrát to byl Amazon, který prohlásil, že ty platby v Amazonu bude možné realizovat přes Bitcoin. Takže to byla právě jedna zpráva, která
zapříčinila to, že ten trh se dostal relativně zhruba do tadyhle těch úrovní. Ale je otázka nyní, jak to bude pokračovat dál, jo, protože přímě řečeno, podle mě ten Bitcoin trošičku ztrácí na významu a myslím, že se ta pozornost přemístuje k jiným kryptoměnám, asi třeba Ethereum, že a podobně, když to Ethereum se chová hodně, hodně podobně. Já teda k tomu jenom, pokud bych dodal opravdu, jak jsem to naznačil, ta minimálně moje pozornost na to je opravdu celkem malá, minimálně jsou tam nějaké opravdu prudké zvraty, ať už teďko Amazon nebo předtím Elon Musk, který opakovaně jo, tím Bitcoinem pohnul ve všech různých směrech a celkem neočekávatelně, takže jako obchodovat trh, kde opravdu jediný člověk nebo jeden příspěvek dokáže pohnout tím trhem klidně i o 10 a více procent za velice krátkou dobu, spíš to sledují takhle zatím zpovzdálí, ale jenom do takového celého přehledu, když jsme tady řešili různý trhy, tak aspoň takhle se na to lehce podívat. Tak máme tady nějaké další dotazy, je tady dotaz od pana Jaroslava k tobě, Jardo, jestli si obchodoval US 100, Open USA. No já obchoduju vždycky, když odevírá Nasdaq, že jo, obchoduju po 15.30. Upřímně řečeno, na to jsou směrovány i ty pondělní live tradingy, které začínají v 15.15, těch 15 minut tam mám zhruba vždycky na to, abych trošičku jakoby udělal takové krátké intro do té fundamentální situace a co vlastně jakoby je ten hlavní market mover toho trhu, čím ty trhy jsou hnaný, ten daný okamžik nebo těch pár hodin. Takže tam obchodujeme přímo Nasdaq, případně ještě dojíždím třeba DAX, který zase většinou obchoduju dopoledne, takže víceméně obchoduju prakticky pouze tadyhle ty aktiva. Obchodoval jsem dneska, se můžu podívat, jo, jinak opravdu se zvíče i takových dotazů na konkrétní obchody, tam opravdu bychom vás chtěli směřovat na to v reálném čase, jo, live trading, kde to vlastně můžete vidět opravdu, co se tam děje a je to i s aktuálním komentářem, ať už ze strany mě nebo kolegů, jo, kde si povídáme o tom, proč se nám zdá ta daná úroveň zajímavá, proč tam vstupujeme, jak vidíme to riziko, jak pracujeme s tím money managementem, čeho chceme dosáhnout po vstupu do toho trhu, jaké jsou varianty, když ten trh bude dělat něco, jak s tou pozicí chceme dále pracovat. Takže opravdu takový detailnější dotazy určitě bych směřoval, poprosil bych na ty pondělní live tradingy, případně jestli si chceš tomu Jardo nějak vyjádřit k tomu dnešku. Ne, víceméně obchodoval jsem jenom krátce, mám tady za dnešek jenom 2400 na nějaký 0,25%, to obchoduju asi zhruba vůči milionu, ale takže moc času jsem na to zrovna dneska jako neměl, i když teda dneska ty trhy byly extrémně chcíplý, musím říct, jo, teda, že to skutečně teda dneska se to bylo obzvlášť, teda nemluvím teda o tom propadu, který nastal nebo byl odstartován zhruba v těch 16.05 a upřímně řečeno, nepodařilo se mi úplně zjistit, co ten trh takhle poslalo dolů, především na Nasdaqu a reagoval na to i S&P, které už se teda zase vrátilo zpátky. Takže tadyhle ten propad byl hodně zajímavý, byl hodně dramatický. Nasdaq se propadl tadyhle v tom okamžiku zhruba o nějakých 150 pips, což je bylo poměrně hodně a jako právě na to, jak ten trh byl líný vlastně celé dopoledne, tak to byl takový překvapivý pohyb, ale moc netuším, právě ani se mi nepodařilo zjistit na základě čeho. Koukal jsem na Twitter, koukal jsem na všechno, nic mě nenapadlo. Jo. Já teda ještě, máme tady další dotaz od pana Ladislava, jak prosím vidíte Coinbase Global. Já se teda přiznám, nevím úplně přesně, kam ten dotaz směřuje, nevím, jestli Jardo, se jak dokážeš zorientovat, vím, že Coinbase moc je nějaká... Nemám na to, slyšel jsem, on je to největší vlastně, jaksi zprostředkovatel asi tady těch plateb, ale nemám na to žádný názor, já tady to nesleduju, takže nevím. Jo, tak já mám zkušenost s Coinbase jako krypto burzou z dřívějška, ale taky, jak jsem říkal, moje pozornost teď směřuje někam jinam, na něco trošku více hmatatelného, takže zlato stříbro jsou moji favoriti. Pořád teď už poslední rok a půl. Super. V podstatě máme za sebou nějakých skoro 45 minut, máme ještě určitě nějakou tu minutku, jestli jsou nějaké dotazy, určitě pište. Rádi zodpovíme, pokud budeme umět. A eventuálně k tomu, co se
No, já ještě možná teda, jestli máme chvilinku času, tak určitě zmíním to, že teď jsme zažili vlastně non-farm payroll, což byl jako hodně zajímavý fundament, který nám stoprocentně ty trhy nějakým způsobem nasměroval. A co nás ještě čeká a na co si dát určitě pozor, tak je to určitě zítra, kdy bude teda vyhlašováno americký CPI, to je Consumer Price Index, vlastně index nákupních spotřebitelů, je to vlastně vyjádření americké inflace. A to si myslím, že určitě by mohl být zase další takový zajímavý moment, protože podle těch prognóz by vlastně by měla rozvolnit, měla by ta meziroční inflace, by se měla z nějakých 5,4 dostat na 5,3. Ale jak jsem říkal už tady předtím, tak ten meziměsíční růst je stále vysoký. Ten očekávaný je zhruba 0,5%. Tam je potřeba, abychom se z hlediska toho meziměsíčního růstu dostali výrazně níž, aby se nám ta celková inflace prostě srazila někde k těm 2%, což by bylo optimální. Takhle ta inflace na 5%, je to upřímně řečeno daleko víc, než jsme očekávali. Pokud jsme dělali tady ty prognózy, tak jsme se bavili o 4% a o 5% víceméně tady nikdo nemluvil, takže to skutečně je jaksi hodně vysoká hladina inflace a relativně hodně nebezpečná, takže ty trhy to samozřejmě vnímají, takže ta středa ve 14.30 americký CPI bude opět jeden z výrazných market moverů nebo z významných fundamentálních zpráv, tak určitě si na to dejte pozor, protože to může s těmi trhy opět teda výrazně zahýbat a pokud by ta inflace třeba byla nějakým způsobem vysoká, tak je otázka jako reakce těch trhů. Že jo? Pokud by ta inflace byla vysoká, tak samozřejmě tadyhle to třeba speciálně ty trhy z hlediska těch ty technologické tituly, ty by se vrátily zpátky na to své výsluní, protože samozřejmě tím by se oddálilo ten zákrok, ten jestřábý zákrok americké centrální banky a americká centrální banka by byla nucena prostě dál držet tu uvolněnou politiku. Takže pokud ta inflace bude vysoká, tak Nasdaq nám vylítne zpátky, což je hodně pravděpodobné. Pokud by ta inflace opravdu klesala, no tak by se jenom potvrdilo jaksi to zlepšování té situace a víceméně by to jelo v tom režimu, který nám nastolil ten non-farm payrolls. Že jo? To znamená, že indexy by se možná začaly pomalu hrabat dolů, stříbro, zlato, možná tvé nefuly by začalo padat, takže pozor na to. Budeme nakupovat se slevou. a podobně. Tak já už bych tentokrát byl opatrný na ten nákup se slevou, na takový to buy the dip, čekám, protože aktuálně už to není, už se nebavíme o technických korekcích, ale bavíme se o nějakých jaksi zákrocích, které jsou prostě podpořeny už nějakou jaksi fundamentální podkladem. Takže to už začíná být, jako bych řekl, relativně víc nebezpečný a to buy the dip by se tady nemuselo úplně vyplatit, jo? Takže opatrně. Jasně, určitě. V rychlosti na to jenom zareaguji, potvrzuji vlastně kolega slova tady kolegy Jardy, že to, na základě čeho Fed řídí celou svoji měnovou politiku, jsou zejména data z trhu práce, NFP report a taky inflace. Jo? Vlastně sleduje tyhle ty dva parametry, takže inflace je určitě důležitá. Co se týče vůbec toho změny měnové politiky, je samozřejmě jako podle mého názoru zase, jo, a je zajímavý, že i vlastně jako kolegové, který sedíme vedle sebe velice často a povídáme si o těch trzích, že můžeme někdy mít i různý náhledy na ty trhy a to je skvělé, že si můžeme takhle o tom i zadiskutovat. Ona se ta měnová politika mění poměrně prudce, jo, vlastně i teďko jsme naznačili, že inflace, kterou teďko dosahujeme, jsme vůbec nečekali a ono i to nastavování, zpřísňování či uvolňování se může v čase velice dramaticky rychle měnit, takže uvidíme, jak se to bude dál nastavovat podle toho aktuálního vývoje, ale máme tady další dotaz, určitě vítáme dotazy. Pan Milan se ptá, indexy vytváří další a další all time high, tak nečeká se větší korekce, která by trh ozdravila? No je to, pane Milane, je to to, o čem jsme se tady bavili teďko, jako samozřejmě, že tím pádem, že vlastně ty data z non-farm payrolls byly dobrá, což je jeden z těch hlavních ukazatelů, kterými se řídí americký Fed. Fundamenty taky vlastně vypadají dobře, takže skutečně ta větší korekce se čeká, že jo? Signalizovalo to i to zlato, že jo? Které nám dramaticky propadlo a
více a více členů amerického Fedu, teď už to jsou vlastně 4, že jo, mimo ty klasické, jak jsem tady řekl, což byl Bullard, Kaplan a Clarida, a teď se k tomu ještě přidal, já jsem si to tady nenapsal, teď jsem to ztratil, přidal se k tomu ještě další člen, ten dokonce byl, řekl, daleko přísnější v tom, že předpokládal, že jo, Rosengren z amerického Fedu, ten dokonce tvrdil, že už teď vlastně v rámci Jackson Hole bys měla avizovat Fed už to zvyšování úrokových sazeb a samotné zvýšení by se mělo udát vlastně v těch prvních kvartálech roku 2022, takže to už máme 4 členy, kteří jsou, jak se bych řekl, takhle vyloženě jestřábí. Takže pozor na to, je to prostě zvyšuje se ten počet tady těch členů, tak samozřejmě i ta situace vypadá, že se jaksi začne zpřísňovat, začne se omezovat kvantitativní uvolňování a zvyšování úrokových sazeb už je prakticky na dohled. Takže určitě se jako čeká. Takže říkám, případný korekce, které teď budou, už bych se k ním nestavil jako buy the dip, jako že to je technicky, že to je vlastně šance na levný nákup, ale byl bych velmi opatrný v těch dalších obchodech. Všechno to napovídá tomu skalpovému obchodování, tam ten obchod rychle zavřete, sledujte ve čtvrtek 17.30, kde se to můžete naučit. Určitě je to tak. Je pravdu, že já vlastně i sám, jak se tady kolega Jarda naznačil, jo, v tom live tradingu ukazují v podstatě víceméně hodně agresivní intradenní, jako asi ne úplně scalping, ale opravdu poměrně hodně agresivní styl na tom stříbru, takže taky vlastně jo, nedržím ty pozice nějakou delší dobu a i když nakupuju nějakých propadů, tak většinou s malým take profitem, klidně i 4-5 pozic jako za den, někdy 7. Takže určitě zveme na všechny ostatní akce ještě jednou pondělí Live Trading Plus, jo, což je prostě zajímavé a to je to, o co prostě je pořád poměrně velký zájem a určitě ve čtvrtek kolega Jarda bude popisovat svoji strategii na indexech, jo, o to je taky hodně zájem mezi klienty. Takže takhle asi k tomu. Jsou ještě nějaké dotazy případně, pokud máte někdo, klidně pište. Máme posledních nějakých 10-9 minut, takže pojďme to využít jako na maximum. Pokud ještě máte někdo, váháte, tak to klidně pošlete a pokud budeme umět, tak se s tím nějak tady popereme. Jo, tady někdo píše, vidím. Tak. No, jinak já vlastně využiju teda chvilku hluchou. Zlato, stříbro, moje miláčkové, prostě tam je zajímavý, že samozřejmě je tam nějaká korelace, jak mezi zlatým stříbrem pozitivní, tak mezi zlatým stříbrem a americkým dolarem negativní, ale ty korelace se různě v čase mění. Já vlastně obchoduji opravdu jenom stříbro, tam by tomu mohlo nahrávat možná do určité míry trošku zatavování nějaké ekonomiky, pokud jo, k tomu bude dál nějakým způsobem docházet, jo, protože stříbro je hodně promyslný kov a dokonce jsem někde četl i nějaké vize, které vlastně všichni jsme slyšeli už mnohokrát, jak ze strany EU, tak ze strany amerických různých orgánů o tom, jak se teď tlačí na tu elektromobilitu, jak se vlastně přestanou v podstatě vyrábět spalovací motory a budou se vyrábět různý elektroauta, jak se tam budou různý ty v podstatě deadline, nebo jak to říct česky, různý prostě pravidla, jo, kolik aut, kolik procent prodaných aut může být spalovacích a kolik už musí být elektro. To všechno zase by mohlo trošku podpořit poptávku po některých drahých kovech. Určitě stříbro je hodně využívané v automobilovém průmyslu, takže uvidíme. Jo, tam se vlastně kromě toho, jako kromě těch věcí, jako je politika měnová úrokové sazby, tak i ta průmyslná poptávka po stříbře hraje nějaký malý, jako dopad nebo roli na tu cenu a tam si myslím, že to stříbro je mnohem více využívané v průmyslu než to zlato. Zatím ho opravdu neumíme nahradit, ať už jsou to různý solární panely, mobilní telefony, počítače, auta a tak dále. Takže uvidíme, jo, je tam opravdu spousta faktorů. Tak máme tady další dotaz, super, děkujeme. Pan Jindřich se ptá, jak to vypadá s DAXem. Dlouho se odráží od silné rezistence, tak pojďme se na to podívat. DAX, no, je to tak. No, je to tak, jako DAX máme, vidíte, že máme skutečně na těch svých all-time high, teď aktuálně si udělal nějakou drobnou korekci, ale jinak vlastně pořád je v tom pásmu na all-time high. Je to způsobené tím, že samozřejmě ta podpora, jak jsem tady říkal, ta podpora té monetární politiky je stále vysoká, že jo, tak víceméně co teďkon jakoby
trošku sráží ty trhy, tak to jsou ty výsledky amerického Fedu, který by už naznačoval, že zpřísnění toho kvantitativního uvolňování do QE se blíží. Víceméně něco podobného, o čem se vyjadřovala i Christine Lagardová z Evropské centrální banky, že i zde samozřejmě bude muset Evropa dojít k nějakému zpřísnění. Tam ta inflace nebyla tak vysoká jako v Americe, ale stále vysoká je. Takže i zde samozřejmě dojde k nějakému omezování, když zatím k ničemu takovému úplně nedošlo. To poslední zasedání bylo víceméně prakticky o ničem, tam prakticky Lagardová neřekla prakticky téměř vůbec nic, takže ten samozřejmě DAX nemá teď prostě nic, co by ho hnalo extrémně nahoru, protože už si dosáhl toho svého all-time high, ten trh je extrémně překoupený a víceméně tam by muselo dojít k něčemu a těžko si dokážu představit k čemu. Jo? To znamená, buď to by musela extrémně stoupnout inflace, třeba, jo, to znamená, že skutečně to omezení kvantitativního uvolňování by se odsunulo někam do nekonečna, do nedohledna. A jinak prakticky tam není žádný silný fundament, který by to teď takhle jakoby vyhnal nahoru, protože ty trhy jsou opravdu jako extrémně vysoko. No, možný je samozřejmě všechno, jo, ale nejsem si jistý, co by jako to tam to mohlo takhle jako vyhnat. Že by skončil koronavirus úplně, to taky není tak úplně jasný. Naopak se nám blíží teď podzim, kdy spíše se očekává, že zase spíš jako propukne větší počet na kažených a bude se to spíše šířit. Už se teda neuvažuje o lockdownech, který by tu ekonomiku srazili, ale i to samozřejmě ten větší počet nakažených má vliv prostě na indexové trhy, který se tady se tím řídí. Takže to, že ty trhy jsou teďko nahoře, tak ale v zásadě to není tak úplně špatná zpráva, protože pohybujeme v nějakém širším bočním trendu, což je poměrně dost ideální. Že jo? Říkám, pokud by teď nebyly ty zprávy z non-farm payrolls a nebyla by ta signalizace toho zpřísňování kvantitativní politiky tak silná, tak zase bych klidně vyčkával na nějaký ten mírný denní pokles a zpětně ty trhy nakupoval. Protože tady to byly krásné příležitosti, které jsme vlastně zažívali někdy od toho, a nevím, když se podíváš na začátek toho kanálu, kdy to tam bylo, tak ty poklesy všechny vlastně byly skoupený, tak tam máme ještě předtím, já tam nevím, co tam je za datum, ale všechno to byly prostě nádherný, tam přesně, no, taky třeba to začalo, nádherný nákupní příležitosti, které prostě všichni využívali a vždycky ten pokles byl prostě skoupený a sloužilo to jenom jako možnost levného nákupu. Úplně ideální, že jo. No. Já teda k tomu jenom doplním, že tady si sedělám na ty datumy 4.5., 13.5., 19.5. Já vím, že spousta akciových různých analytiků říkalo, že v květnu to buy the dip se opravdu vyplácí na těch akciových trzích a indexech. Nevím, jestli to taky Jardo určitě možná někde slyšel, tak tady se zdá, že ten květen opravdu takhle jako to potvrdil. No a víte co, tak platí tam, tady jsme v indexech, že jo, indexy jsou tvořeny akciovým titulama, takže platí tam takový to pravidlo sell the may a go away, že jako vlastně odejdi z trhu, prodej si portfolio v květnu a jdi z trhu, jo, takže je vidět, že se to tady nevyplácelo, to je jako není to úplně pravidlem, že by to muselo tak být, a spíše vidět, že prostě tady ty poklesy, které byly, tak ty prostě ty skupiny rázem využili k těm nákupům, no, což samozřejmě bylo úžasný. Jo, super. Tak máme tady poslední dotaz, teda máme 3-4 minutky do konce. Pan Juraj se ptá, keď jsem správně pochopil, pan Jarda předpokládá další pokles zlata, jako vidí pan Milan cenu zlata a stříbra v nasledujících dňoch. Tak já to malinko ještě než tě pustím k řeči, teda, tak já to upřesním. Já úplně jako neříkám, že vidím jeho pokles. To zlato se klidně může vrátit zpátky do těch svých původních úrovní. Já to vidím jenom, že to zlato vlastně nám signalizuje,
nějakou změnu měnové politiky, ke které dojde, řekněme, v dalších 6 měsících, 6 až 12 měsících. To znamená, prostě avizuje ty změny takhle dopředu. Takže klidně je možné, že prostě tadyhle to je nějaká první zpráva, kterou takhle dostáváme a na kterou si musíme dát pozor. Neříkám, že to zlato musí ode dneška prostě padat dolů a dolů. To asi k tomu asi těžko dojde. Jo? Ale je to taková první zpráva a skutečně očekával bych, že to zlato se dostane níž. Jakmile se začne zpřísňovat ta finanční politika, tak to zlato samozřejmě se dostane. Myslím si, že ta cena někde v okolo těch, neříkám, že 1500, to se mi možná zdá relativně nízko, a není, jestli tam nakreslíš tu čáru, kde to je, $1500. Zkusíme, ano, denní graf, tak denní graf zlato, tak se podíváme. Těch 1500, jo, kde by to teda bylo, jsme tady, no, přibližně. No, tak... Tahle ta linka. No, to, jinak... To je ta úroveň, no. Jo, jinak určitě děkuji taky, Jardo, za nějaký tvůj komentář. Vlastně on se pan Juraj ptá na vysloveně, a ty si to částečně zodpověděl, já se přidávám jako k tobě, jo, jak vidíte prostě cenu v nasledujících dňoch, jo, to znamená, já teda jako jak takový spíš intradenní obchodník, který to opravdu nedrží nějak pozičně, jo, to klienti, s kterým má pravidelně nějak se jim věnují, nebo i který viděli moje live tradingy, tak to vědí, že vlastně já u toho zlata stříbra, které sleduji, obchodují zároveň jenom stříbro s take profitem kolem 15-20 pipů, takže já se snažím využívat nějaký aktuální momentum na tom trhu a já pořád tyhle ty úrovně vidím jako zajímavé na nákup, ale samozřejmě může dojít k dalšímu poklesu. Pokud by někdo chcel obchodovat pozičně a opravdu s větším kapitálem, což může dávat smysl i u těch drahých kovů, tak tady prostě to může být zajímavý teoreticky, jo, s nějakým stop lossem pod touhletou linkou, jo, která se zatím jako jevila jako výrazně nějakou support, který zatím odolává. Ale samozřejmě my tady nejsme úplně od toho, aby jsme tady řešili nějaký konkrétní vstupy, výstupy, ale když padnul dotaz, takže jo, po poziční obchodníky to může být zajímavé z hlediska intradenního pohledu, to, co řeším já primárně u toho stříbra, rozhoduji se podle aktuální situace a snažím se zejména spíš nakupovat propady, ale občas to stříbro taky i shortuji, hodně si používám pivotami a tak dále. Ale to bych vás už pozval opravdu na nějaké ty live tradingy. Pokud to zhrnu jednu větu na konci, tak v nasledujících dnech očekávám spíš nějaký ještě nárůst toho stříbra. Pokud nakreslím něco, co s čím já vlastně trošku tak nějakým způsobem pracuji, tak tady, pardon, já to teda ještě upřesním, tak jak jsem to měl nakreslený někde předtím, někde v tom svém grafu denní graf stříbra. Jo, tady jsme viděli krásný jakoby pin bar obratovou vlastně formaci, která vlastně se dostala nad tuhletu dolmežící trendovou linku u stříbra. Zavřeli jsme pod, tady byl silný poměrně signál do shortu, ten krásně vyšel. Tady já pořád vnímám, že ten prostor zpátky minimálně znovu otestování tyhle ty klesající trendové linie, pořád vnímám, že je ještě jako otevřený, ale spíš se rozhoduje opravdu denně, jako každý den podle toho, co se děje na těch nižších timeframech. Takže čekám klidně nějaký další nárůst, ale samozřejmě může dojít k nějakému propadu. Jo, super, já myslím, že to je, jsme to tak, řekli globálně. Dobře, pan Juraj, děkuji. Tak náš čas se naplnil, tak asi myslím, že bychom mohli dnešní hodinku takhle ukončit. Věřím, že jste si to užili, že to bylo pro vás podnětné, že to bylo pro vás zajímavé. Jo, ještě jednou, jestli pak Jarda bude chtít pozvat na svůj webinář tento týden, jinak znova připomínám to, co jsem tady sdílel. Jo, nenechte si ujít to všechno, co děláme pro naše klienty, podpora je obrovská. Takže přeji všem hodně úspěšných obchodů a budeme se těšit jako za mě u nějakých dalších vysílání, webinářů a live tradingu. Taky všechny vás zdravím, připomínám čtvrtek 17:30 a těším se, že se tam uvidíme a jinak pondělky live tradingy určitě sledujte, jsou velmi zajímavé, takže přeju krásný večer a obchodujte opatrně. Tak super, mějte se krásně.